Takže zdravím všechny ogiaky a ogiačky, nebo všechny, co mě sledují. A vítám vás u dalšího videa. Je to poprvé, co jsem vlastně přijel z tábora. Z tábora jsem přijel před asi 6-7 hodinama. Prostě přijel jsem kolem poledne. A hned jsem se rozhodl, že natočím Clash of Clans, protože se stala fakt dobrá velká věc, že mám tam level 9. A je fakt, že mě na to jeden člověk upozornil v komentářích, nebo říkal, že jsem řekl fakt pěknou kravinu. Mně taky došlo pak, když jsem se na to koukal, že jsem řekl, že do týdne budu mít třeba 2000 pohádů. Ano, je to fakt velká, nechci říct co. A za to jako to ignorujte prostě, jestli jste to viděli. Já to nebudu kvůli tomu videu mazat, to jako vůbec ne, to mě ani nenapadne, ale i obranu nemám jako moc dobrou na tomhle level 9, ale mně nejde o to, jakou mám obranu, jak jsem říkal. Já jsem to zmiňoval, takže ten, co říkal, že to mám špatný na to, tak nedával pozor. Já jsem říkal, že mně nejde o to, jaký mám level Town Hall, ale mně jde o to, abych měl hodně zdí, abych si všechno obránil co nejlíp. O nic jiného mi nejde. A já jsem vlastně na Clash byl jenom jednou, byl jsem si jenom vyzvednout. A podívejte se, že jsem na to ještě ani neklik našel, protože tady mám 38 novinek. Ježi, defense, super. 25 zdí, jedna Archer Taurka, Air Defense, Wizard Taur, Giant Bombka, Seeking Air Mine, Hayden Tesla a X-Bow. Ježiš. To jenom žírá prachy. No nic. Já si vyzvednu. Prašule a elixíry. Jinak, Clash of Clans sledování je čím dál tím menší, což mě teda mrzí. Ale já si myslím, že to je taky kvůli tomu, že jsou prázdniny, takže že je tady méně lidí. Vůbec nevím, co se teďka dělo v klanu, já jsem tady strašně dlouho nebyl. 14 dní, takže ani nevím, co tam je za lidi, nevím vůbec nic. Flyguns, to nemůže být. To si přečtu. To by si dělal jinak prdel, že by to byl Flygun skutečný v našem klanu, to je blbost. Kolik nás bude? 40? 39, aha. To tady se to dost změnilo teda. Zajímavý. Jo. Neproběhl update náhodou? Ne, neproběhl. Já se tady s dovolením dám ten bordel ničit kolem. Jinak snažím se tady to nechávat, třeba tady ten kousek, protože, jak už jsem se o tom zmiňoval, ale kdybych to tady měl všude takhle po stranách zarostlý, tak to pak nemůžu tam teď posílat vojáky. Tady ten rohový nenechám, ten mi tady překáží. A tady ty prostě, je gamebox, ten tam nenechám. Ten si čornu. Konverzace. On to takhle ukážu. Já mu to vysvětlím, já zatím to střihnu. Tak jsem to jenom tak rychle vysvětlil, jinak peníze a líky, tak to se nic moc nezměnila. Kouknu se teda ještě, jo, na venky víme, tak se zdi postavím. 4 miliony bude stát na desítku. A dostanu tohle, to nebudu jmenovat, jo. To už nedostanem zdi, nedostanu, to jsem slyšel. Jo! Jo, to jsou storage, já už budu mít 4. Ježiši Kriste. To teďka nepotřebuju, to stavět nebudu, já budu stavět to, co se mi hodí na obranu. Na obranu. Takže zdi. Hej, postavím tady takhle. Jakoby do řady a pak je budu postupně vylepšovat. A jo, pár jich je. A ze zbylý peníze to vylepším. Aspoň na tu pětku by to bylo dobrý.
víte co, tohle by bylo fakt nedlouho, to mě štve, že nemůžu uložit zeď. To je lepší tý, nemůžu. To ať udělají, ale já to tady nebudu zdržovat, já mezi tím to udělám za kameru, takže zatím čus. Tak jsem zpátky. Nevyšlo to o jednu zeď, jinak mám všechny na 40, což je dobrý. Sakra. Jinak, jestli si myslíte, že třeba jsem dneska nějaký těžší, tak já tady teďka vlastně mám kousek od pár pokoj, jsou dál rodiče, který teďka to koukají na televizi, takže to ani nechci nějak rušit a nechci mě slyšet, takže jsem takový těžší, ale jinak náladu nemám nějak jako špatnou, to neříkám. Jenom jsem prostě těžší. Já to takhle nazvednu blbě, tak. Jo, a změnil jsem mi poháry o 300, což není vůbec špatný. Jakmile jsem přišel nějaký o ty 300, no. Se mi to zvýšilo, což je super. A wow, 79 gemů. Tak to je hustý. A teďka vlastně vám chci říct, že jo. Napsali mi zase fanoušci, kteří by chtěli ukázat ve videu, tak já se na ně mrknu, zase klan a takhle a za chvíli jsem tady. Takže je ukážu a zatím čus. To je on, zdravím tě do videa a děkuji za komentář, opravdu mě to potěšilo za hezký komentář a já ti teda ukážu. Takže jsem zpátky, našel jsem to a je to klan Český a Fighting. A popis nemají vůbec špatný. Máš čas na hraní, máš zájem. Máš zajetou fungující strategii v Clan Wars. Jsi pohodař, který dá vojáky a je pořád v klidu. V tom případě patříš sem. Pěkný. Ty bláho, 25 vyhraných Wars. Jsou dobrý. Jsou fakt dobrý. A je tady Duša.cz. Jo, on je lídr. Tak to máš pěkný klan. To zdravím do videa, děkuji za komentář a koukneme se na tvojí vesnici. No tak už tady máš X-Bow, Barbariana, Barbarian Kinga a Archer Queenku, to už i Mortary vyšší levely. No obrana nevypadá teda, jakou máš tam hol? 9. Jo, no tak to máš jako já, obranu máš teda asi lepší. No, ta bude lepší, no tak jsi dobrý a máš fakt skvělý klan, hele, dobrý. Obranu jako s tou ti nebudu pomáhat, to ty jsi asi v tomhle vyspělejší, to jsi lepší. No, pěkný. Pěkný klan máš. Dobrý, tak děkuju za komentář a za to, že jsi se ozval. Ty vole, ať už mlčí ten dragon, já ho asi kiknu vole ve videu. No, mám dobrou náhodu, nebojte, jenom mě tady to. Pardon, že teďka nemluvím. Pozdrav, to mi bude vědět. Tak. Se vrhneme na novinky, ty už jsem vlastně ukazoval. A jelikož máme full campy, tak určitě zaútočím. Co vůbec máme, už to nepamatuju, to bylo před 14 dní. Jupi, 4 draci, super. Jo, a mám army camp 1 level 6, což je taky novinka. Takže potlesk. Žádný se neozval, nevadí. Zdí mám tady ty pitomí. Tak, to si ještě budu muset dělat novou obranu, protože tohle je fakt pitomá obrana. Je teda z internetu. Jo, pozdravil. Je to moje pravá levá ruka, jak se říká. Hodně mi pomáhá v klanu. Ty, napsalo se to? Jo. Dobrý. Tak to by bylo. Je tady ještě něco vystrčenýho, co tady...
nebude vadit, když zničím, jo, tady ten strom. A jinak tohle se nechám takhle po krajích a zaútočím. Tak, a teď už se budu věnovat zase našemu videu. Tak, jak jsem vůbec skončil u skřetu? Jo, tohle je šílený. Tohle nedám. Zkusíme hráče, mám 4 draky a dobrý elíky, takže... No, tak já zase až někoho najdu, tak se ozvu. Ježiši, já nemám zlaťáky. To je v prdeli. Tak se dívejte, jaký jsem trotu. Já nikdy nepřemýšlím, že budu útočit. Pak mi dochází... Oh. Wow. To je obrana skoro jako já. Ale je dobré, jako má tam ho. Osmičku. Ty bláho, on má hodně těchhle těch air defensí. Ale ten má zlata, ježiši. Jenomže, jako možná bych ho dal s těma 4 drakama, elíkama, ale já strašně nerad riskuju. Za chvíli jsem bez peněz. Musím někoho najít. Doufám, že najdu zase někoho, kdo byl na táboře. Ach jo, už mám jenom pár pokusů. Tak ještě 2 šance. Tady něco málo je, no. Poslední šance, jinak budu muset počkat na zlato. Tak to nic. Tak jsem bez peněz. Jsem projel teda. Tak to je hodně blbý. To je hodně blbý. Já se o něco požádám. Tak já se vám ozvu, až teda na nějaký peníze nazbírám, nebo až najdu někoho, na koho zaútočit, takže zatím čus. Takže jsem zpátky, něco málo mám a zkusím to teda na pár pokusů, jestli to nevyjde, tak už budu muset prostě aspoň naskřety, ať něco získám. Stejně to hledá, jsou tu hlasy rodičů a jedu sklinit. Jo, ale to je dlouhý hledání, tak zatím. No tak nevím, co s tím bylo. Tady jsou nějaký i dark elíky. I dobrý poháry, dark elíky, elíky, peníze. Jo, tak tady utočím. To jsem si přesně myslel. Jo. Že se zbavím tohohle. To se zbaví. Ježiš, já mám wall breakery. Vůbec nevím, proč je posílám tudy, ale... Tak jsem poslal všechno naraz, jako úchyl. Vidíte pro ty dark elíky.
Ty bláho. Já to asi ani nevyhraju nakonec. No tak jednu hvězdu dám. Vzal jsem nějaký elíky, ale já chci peníze do prdele. No jedna hvězda to bude 100 pro. No tak nebude. Ty vole. To je v prdeli. No nic nevadí. Tak tohle byl takový rychlej, nebo rychlej. Ono to nebylo až tak pomalý. Jo. Super. Gol trojka. Tak aspoň něco, aspoň jsem se trošku hnul z místa. Takže vím, že to bylo takový, že dneska se moc nemluvilo, protože já se, jak jsem říkala, tady nemám teďka na to klid. A já se s vámi teda loučím. Jo, chci zmínit, že Hobo 5 získal více než 5 lajků, jak bylo řečeno, už je jich tam asi 10 nebo 9, takže za to vám fakt moc děkuju a slibovaný bude teda slibovaný Hobo 2, tak se na něj těšte a zase u dalšího videa čus!